Vrcholem rybářské sezony, alespoň pro ty začínající rybáře, je určitě rybářský tábor na Štědronině u Orlické přehrady. Jak letos vypadal, se můžete s námi teď jít podívat. V malebném prostředí jižních Čech našli kralupští rybáři ideální místo pro prázdninový pobyt svých mladých členů. Revír se nachází na začátku Orlické přehrady, pár kilometrů od hradu Zvíkov. Není to povinnost, ale nadšení mladí příznivci rybaření vstávají už v 5 hodin ráno. Prodírají se houštinami a ranní mlhou, aby byli co nejdříve na svých lovištích v blízké zátoce. Tady trpělivě čekají na záchvěv svého splávku nebo čihače, který signalizuje naději na úlovek. Všude kolem je ticho, přerušované jen ptačím zpěvem a občasným hvizdem vlasce při nahazování návnady. Jak hodnotí děti letošní tábor? Tak mě se tady dneska líbí moc, teda tenhle rok. Chytli jsme za jeden den chytneme víc ryb než za celý ten tábor minulý rok. Mám se tady docela dobře a docela to bere. Už jsem pustil jednoho cejna rybu a koukáme tam dole na filmy, hrajeme ping-pong. No je to tu moc pěkný. Líbí. A docela hodně. Je to tady dobrý, je to tady příjemný, už jsem tady letos po 7. Vždycky je to tady perfektní. No. Jaké ryby chytali mladí rybáři nejčastěji? Tenhle rok už jsem chytil 11 ryb, nějaký plotice, cejny, velkýho amura 58 první den a okouna jednoho. Byl to cejn 40 zatím. Já jsem chytil 3 cejny, největší byl 43 cm. Kapr 54. To jsem chytil kapra 45. Cejn 51. Kapr 41. No jde to docela dobře, všichni tahaj. Jaký máš pocit, když vylovíš takovouhle rybu? Jo, dobrý, tak je to potahání, je to bezvadný, dobrý pocit, fakt jo. Kolik jsi letos už ulovila ryb a jaká byla tvoje největší? Tak ulovených ryb letos moc není, je to spíš tady na táboře, už jich je asi 5. Tady to je asi tak největší. A jinak tak na řece u nás v Kraupech ty oukle do rybníčka a takhle. Zatím je to docela dobrý, ryby jdou, jsou jenom cejník a určitě k dětem přijdou příští týden. Uzení bude, grilování bude, vejlet už máme za sebou, počasí se nám povedlo, ryby berou, letos bych řekl i větší, ale zase musíme mít jemnější náčiní, protože ryby jsou opatrnější. Po raním rybolovu připraví obvykle mladí rybáři ještě dřevo na táborák. V poledne bývá už velké vedro, to je nejlepší dát si polední klid. Vody ke koupání je tu dost nejen v přehradní nádrži, ale i v pěkném bazénu s kontrolovanou čistotou vody. Jeden z vedoucích získal letos přezdívku Lachtan, předvádí prý ve vodě úžasné kousky, ale před kamerou se styděl. Po vydařeném dnu dostali děti báječnou večeři a navrch ještě zákusek od kralupského Novaka. Takové laskominy chutnají v přírodě dvojnásob. Hřiště a louky na Štědronině umožňují hrát kopanou, vybíjenou a další míčové i sportovní kolektivní hry. Mezitím, co si skupinka chlapců užívá při sportu, zaplápolal na louce táborák. Starší rybáři se podílí na přípravě ryb k uzení. K rybařině totiž nepatří jen umět rybu ulovit, ale také je důležité ji umět dobře připravit k jídlu. Tentokrát se na ohništi připravují uzení cejni, vynikající pochoutka pro všechny labužníky. Tak dobrou chuť a někdy zase na viděnou.